Co by to bylo za autoshow, kdyby na ní chyběla značka Ferrari? No a tato maranelská automobilka má zde v Praze na výstavišti v Holešovicích model California T. No a více o něm už s prodejcem Matějem Holečkem. Matěji, v jaké je specifikaci, kolik takový ustojí? Základní cena California T je 151 tisíc euro bez DPH. Pak samozřejmě je veliká škála příplatkových nabídek, příplatkových verzí, specifikací barevných a tak dále. Jaké jsou ty výkonové specifikace? Jaký má motor, zrychlení, maximální rychlost? Takže obsah motoru je 3855 kubických centimetrů, výkon je 560 koní. A jelikož tento motor už není klasicky atmosférický, je přeplňovaný, tak výkon točivého momentu je 755 Nm. Zrychlení z 0 na 100 je 3,6 sekundy. Je to po dlouhé době, naposledy v Ferrari F40 byl turbomotor. Jak to zákazníci třeba přijímají, nebo zajímá je to vůbec? Tak samozřejmě je to nějaký světový trend, který nepostihl jenom značku Ferrari, ale je to celosvětově, jakož Evropská unie a další instituce tlačí na snižování emisí, snižování objemů. I my jsme k tomu samozřejmě museli přistoupit. Někteří klienti, zarytí ferraristi, samozřejmě to turbo, tu atmosféru neradi vidí, ale samozřejmě je to takový trend, takže bohužel přichází taková doba. Ale na prodeji z konkrétně Kalifornie se to nějak neodrazilo, co vím, je to tak? Určitě ne. Kalifornie je velmi oblíbený model, takže na prodejích to není moc znát. Ba naopak, s novou Kalifornií přišly samozřejmě spousty vylepšení a inovací, takže to zákazníci vítají. Společnost Scuderia má také svůj showroom v Praze v Dejvicích, tak co všechno tam můžou třeba i zájemci o značku Ferrari vidět a na co se všechno můžou podívat? Takže v tuto chvíli očekáváme nově příchozí vozy a bude se na to 458 Spider, 458 Speciale, F12 Berlinetta a California T. V trošku jiné barvě bude to speciální červená Rosso California přímo určená pro tento model.